a říkal jsem si, ty oni za něj budou chtít 60 milionů, to je prostě no chance. Nakonec jsme ho ulovili za těch 45 milionů, tuším, a říkal jsem si, ty jo, tak tady to je steel sezóny, jo. I jak jsem se mýlil, to aspoň ukazuje opravdu kvalitu Johna Stonece, který je dlouhodobě hrozně přehlížený. Na toho Stonece, jako kdyby se úplně zabudlo na to, jaký mal vplyv na, na Manchester City, hej, takže kombinácia, že John Stones a Rodri v středě pola. To bylo hmm. něco, co vás vlastně jako definovalo v minulé sezóně. Ž že ti vyskakuje rameno, beru, to se prostě stane, vlastně prostě musíš to nějak vyřešit. Ale za nadváhu si můžeš sám. Jo, to je prostě tvoje chyba. Je, ještě k tomu byl nejhorší z celého týmu, horší byl už jenom kancelo, kterému to bylo už úplně užiti, protože věděl, že, protože věděl, že odchází. Ale co je nejhorší, že a z té pozície si nějaký definitivní záložník ti poveděl, OK, budeš za Rodriho když hmm. tak máš rozum, tak si pověš hmm, tak jako nebudem nechci no tam jíst jako... <laughs> co jsem slyšel, tak se zajímáme o toho levýho beka z žirony toho Gutiereze, takže teoreticky hmm. třeba jako by tam k něčemu mohlo dojít, no z nějakýho ně... že bychom tam ukořistili nějakýho levýho beka ale doufám, doufám, že když už tak jako v létě já ne nechci oslabovat žironu v lednu <laughs> Takže hojte, vítam vás pri ďalšom podcaste, tentokrát ideme o Manchester City, no a ako už môžete vidieť, sme tu dneska netradične, iba dvaja, ale verím, že to spolu s Liemom dneska utiahneme. Čau, Liem. Servus, servus. Takže dnešný podcast opäť máme rozdělen na dve časti, prvú si povíme, čo budeme spolu rozoberať na Hero, tam se pozrieme na prestupové obdobie, ktoré sa nezadržateľne blíží. Pozrieme sa na možné odchody, po prípade príchody. Pozrieme sa na to, čo sa odohráva v žilone, Áno, presne tak. A aj na to, aké novinky máme ohľadom tých obžalovaní finančnej fair play. Vieme, že tam ich bolo hodne veľa. Mm -hmm. A víme tiež, že Everton už bol potrestaný, ale tak nebudeme hádzať jeden prípad do jedného vreca s tým istým. No a potom co se týká YouTubeové části, tak všetkých nás hlavně zaujímá Liamův názor na tu extrémnu krízu Manchester City, který je v totálních, asi můžem povedať v sračkách, a sú až 5 bodů za titulom. <laughs> Takže vítám Liema. Uh, Liam, ako to hodnotíš, že aktuálně Manchester City je fakt v obrovské kríze, uh, tak tvoj názor na tuto krízu? Já si to užívám, protože já poslední týdny nečtu nic jiného, než že Manchester City je v krizi a podobné věci, což já s tím jako musím souhlasit, jo, protože ty výkony nejsou vůbec přesvědčivý z posledních, dejme tomu taky ten měsíc a něco, nejsou vůbec přesvědčivý a určitě nějaká herní krize tam určitě je, jo, to jako nebudeme si říkat, že všechno jako jde podle plánu ale zase bych to jako nehodnotil tím způsobem, že Manchester City je v krizi a jsou na totálním dně a už není z sebe menší šance, aby se z toho vytáhli, jo, nesmíme zapomínat na to, že bude se nám vracet Kevin, chyběl nám Holland, jo, do toho uh, největší problém je naše obrana, kde vlastně te, to, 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 core, to, to, to core toho problému je akorát to, že klukům absolutně nejde forma. Volker šel hrozně s formou dolů, Dia šel hrozně s formou dolů, chybí nám Stones. Já si myslím, že se to tak nějak akorát všechno nahromadilo a teď bohužel ztrácíme hrozně moc bodů, ale já si myslím, že tady to nemůže trvat věčně a že to ještě otočíme určitě. Já jsem já jsem takový věčně, věčně pozitivní a věřím, že, věřím, že to bude dobrý. Aby sme to nejako presne upresnili, tak Manchester City je aktuálne na čtvrtom mieste so ziskom 34 bodov. Uh, pred Citizens je teda Aston Villa, ktorá má 38, Liverpool, ktorý má 38 a taktiež Arsenal, ktorý má 39. Tieto body samozrejme platia k dnešnému dňu, to je 21.12. No a spomínali jsme už tu velmi zlú formu, tak akože tam sa asi zhodneme, že ta forma je fakt akože zlá. Hmm alebo že nie je ideálna a už vonkoncom nie pre Manchester City. K tomu sa ešte dostaneme. Remíza s Chelsea 4-4, remíza s Liverpoolom 1-1, ostáme vlastne v rámci Premier League, remíza zo Spurs, prehra Aston Stonvillou, vyhra s Lutonom a následne remíza s Crystal Palace. Ako vravím, ostávame v rámci Premier League, boli tam ešte dve víťazstva v rámci Champions League, ktorú teraz si dovolím vynechať. Liam, toto ale pôsobí tak akože fakt netypicky na Manchester City, že prostě z nějakých pětích, šestích zápasov, a dober dá tam, tak se v rámci Premier League vyhrál iba jeden. Já s tím souhlasím, ale ono nejde hlavně o to, že jako ano, vyhrál se jenom jeden, ale tam by je hrozně velký problém, že výsledková krize samozřejmě je, ale já daleko větší problém vnímám jako v té herní krizi, protože kdyby se mi před zápasem s Chelsea řekl, že vstřelíme čtyři góly tak já očekávám, že jsme vyhráli. Protože by mě v životě nenapadlo, že obrana, ta totožná obrana, která dokázala udržet v minulý sezóně čistý konto proti Madridu, čistý konto proti Bayernu, čistý konto proti Interu, čist, ani v Lize jsme nedostávali vlastně moc gólů a FA Cup jsme vlastně prošli celou tu kampaň bez jediného obdrženého gólu, kromě té penalty ve finále, kterou dal Bruno Fernandes, tak já nechápu, já, jsem, já nejsem schopný pochopit, jak prostě totožná obrana, protože z té obrany v létě nikdo neodešel, jedině Laporte a ten ani nehrál v základu, to byl prostě hráč širšího kádru, jinak ta obrana zůstala úplně stejná. Kdyby mi někdo řekl, že tady ta obrana je schopná během jednoho zápasu inkasovat čtyři góly a asi o týden nebo o dva týdny později inkasovat další tři góly proti Spurs, tak si říkám, že tak si, tak si, budu myslet, že se ten člověk zbláznil, ale jako je, na, je, na, čase se jako říct fakta, výkony naší obrany, a hlavně Volkra, Diaše, to je, to je napropadnutí. To je fakt napropadnutí. Já když, když se vrátím k tomu zápasu s Crystal Palace, když jsem viděl, jak Volkra je schopný rameno na rameno přetlačit 20-letý ofenzivní Brazilec, tak mm. jsem si říkal, že tady jako opravdu jako nastává problém. Ruben Diaz prohrává každý druhý souboj, do kterého se dostane. A když ne, tak fauluje. To znamená, že stejně žádná výhra. To Ten zápas s Lutonem gol šel za ním a, vysl a prohrál tam snad každý souboj s tím Adebájem a Morisem. Jo, V lize mistrů se jsme sice vyhráli nad Lipskem, ale taky dva góly v prvním poločase a oba dva šly podle mě za Rubenem, pokud si dobře pamatuju, takže. Opravdu ty, ty výkony nejsou vůbec přesvědčivý, jak výsledkově, okay, ale ani herně. Když se podíváš, nevím, jestli jsi viděl ten zápas Aston Villou. tam nebylo nic. To, nic. Ne, že my, to ne, že my jsme prohráli, oni, oni nás zničili, nás. absolutně. Mm. Já, si, a teď, já, jsem, já jsem po tom zápase jako říkal, že já si nedokážu vybavit zápas. Ne, že nás někdo porazil, to se stane, že nás někdo porazí, ale já no, si až. nedokážu vybavit zápas kdy nás někdo takhle a, jako zesměšnil vysloveně. My jsme neměli za celý zápas absolutně nic a já jsem, normálně, já jsem, normálně, mě, já jsem skoro brečel u toho zápasu, protože takhle nemohoucí City jsem viděl naposled buď v první sezóně pod Guardiolou, kdy jsme schytali od Vardio Hetrick za 20 minut, anebo ještě předtím poslední sezóna pod Pelegrínem. Ale opravdu, jako když jsem viděl, jak nás ta Aston Villa vysloveně přehrává, tak jsem si říkal, OK, to už není o tom, že, straš, že sem tam ztratíme bod tady to už je vysloveně jako herní krize. To už jako tady, to už jako není prdel. A potvrdilo se to teď i proti tomu Crystal Palace, jo, jako v 70. minutě vyhráváš o dva góly, v závěru si necháš dva dát, jo, jako zase úplně zbytečně, zase obrana absolutně zaspala, nedohrávali to, ztráceli míče, co to jako je, jo, já, já nechápu, jako co, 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 co vězí za zhoršenou formou jako těch hráčů, já, já, protože podle mě problém není obrana, jako personálně ta obrana je výborná, ale to, že v jednu chvíli vypadne forma jako drtivý většině hráčů z obrany, to, jsem, to, jsem, to si fakt jako nepamatuju. Do toho ještě ten Joško, který mi začíná ale trošku na nervy, jo. Mm -hmm. a, a, říkám, já, já jsem, já jsem vlastně po tom zápase s Crystal Palace říkal, že podle mě jediný obránce, na kterého se momentálně můžeme spolehnout, tak je prostě, tak je prostě aké. Jo, tak, protože mm -hmm. zbytek, zbytek té defenzívy je fakt absolutně tristní. A my jako s směrem do ofenzívy to celkem jako jde, jo. 4 góly Chelsea, 3 góly Tottenhamu, jo. 2 góly tady Crystal Palace, jo. Ano, s Kevinem a Holanem to bude lepší, ale ofenzivě fungujeme. Ale k čemu ti je, když vstřelíš 4 góly, když 4 dostaneš? K čemu ti hmm. je, když vstřelíš 3 góly a 3 dostaneš, jo? Prostě musí se vyřešit nějak ta obrana, protože také to dál nejde. Prostě my jsme už teďka inkasovali, mám pocit, víc gólů, než jsme inkasovali ve všech těch sezónách jako dohromady za, cel, za jako za tohoto odehraný jako období že za tohoto odehraný období jsme, mám pocit, v žádné sezóně neměli víc inkasovaných golů, než máme letos. Jo, což je, což, je, fakt extrém. A to jsme ty obrany měli horší. My jsme hráli, na, my jsme hráli obranu Fernandinho a Eric Garcia. Jo. A mám pocit, že ani oni neinkasovali tolik gólů, jako momentálně inkasujeme, takže opravdu je, je, to, je to průser, jako nebudeme si lhát do kapsy, jako opravdu ta, ta herní krize tady je. Co, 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 jako... Já myslím, že, myslí, že ta obrana prostě fakt len i, dropla forma, alebo jednoducho, viděli jsme zápas s Chelsea a například to ke jak to půjde, tak ten ofenzivní highline Chelsea a fakt vám to robilo problémy, že našlo se na, na to nějaký prostě nějaký recept na tu obranu Chelsea na obranu City, sorry, alebo prostě fakt len úplně všetkým, že dropla forma já, já si úplně nemyslím, že by to byl nějaký recept na City, protože pokud si pamatuju dobře, tak my jsme všechny góly dostali po individuálních chybách Mm -hmm. Jo, tam byl gol, gol Tiaga, nikdo ho nehlídal. Nejlepší hlavičkář v týmu, nikdo kolem něj. Absolutně yes, jsem to nikdo, nepochopil. Nikdo yes. Nik, vůbec jsem to nepochopil, jo. Prostě nej, nejlepší hlavičkář a nikdo ho nehlídal, nechápu. Další věc: ztráta jo, jo, Joško tam mám pocit nějak ztratil míč, že, mu, že si to chtěl nějak přehodit a nějak se mu to zapletlo pod nohama. Ztráta míče před bránu gol. Zase individuální chyba. Jo, pak penalta, Palmera v závěru. Ruben Diáš, strašně jako nebezpečný, nebo hrozně jako takový naivní, naivní sklus, jo. Který prostě v 90. minutě nemůžeš udělat ve svém pokutovém území, jo Takže taky, jo vlastně všechny góly A i ten, i vlastně i, i, ten, I ty góly, který nám dal Openda I ty tři góly od, od Tottenhamu I ty góly od, od jak se to jmenuje, ty vole Od Crystal Palace Tak všechny, všechny byly od in, po, po individuálních chybách Jo, já bych to pochopil, že prostě Někdo tam předribluje tři hráče A hodí střelu uh, pod víko, jo Tomu se nedá zabránit, nedá se to chytat absolutně jako outclass, jo. Ale ve chvíli, kdy všechny góly, které dostáváš, padají po individuálních chybách, po prohraných soubojích, po nedohraných soubojích, po ztrátách balónu, ve vlastním pokutovém území, že nikdo nehlídá nejlep, nejlíp hlavičkujícího hráče týmu soupeře. Sorry, tohle je fakt jako podle mě jako jenom formou. Za mě to není tím, že by, že by ta obrana byla špatná personálně, nebo že by ten systém, jakým my hrajeme, byl špatný. Spíš opravdu si myslím, že to jsou individuální chyby a hroz, hroz, velké prostě drop tý formy, který jako nastal mm -hmm. v jednu chvíli, si myslím. Já ja jsem se k té obraně chtěl dostat, trošku jsme se tam jakože dostali skôr, každopádně to nevadí a mám takovou podotázku, že a jakou úlohu, lebo to jméno si nespomenul, zohrává v té celkové obraně Ederson? Má aj on na to nějaký jakože vplyv na to, co se aktuálně děje? Já, já, si myslím, že Edersona bych za tohle to úplně nevinil, protože uh, to, že Ederson dostává několik let pořád jako kritiku, že nechytá nic navíc a že to mm. je průměrný brankář na čáře, Myslím si, a já, to já, jsem se ho pořád jako zastával, myslím si, že za poslední půl rok nemůže Edersonovi, jako se nedá Edersonovi moc co protože on od toho finále ligy mistrů fakt jako chytá podle mě jako nadstandardně, že fakt jako chytá dobře. Jo, co se týče hry nohou, tak tam byl vždycky perfektní, jo. Výběhy má taky dobrý. Neříkám, jako ten gol mám pocit, že proti Spurs, ten gol Sona, mám pocit, že to se dalo chytat, pokud se nemýlím, jo. Ten, ten v té mm. deváté minutě. A takže, okej, okay, dejme tomu, že nějaký gol tam taky šel za ním, ale myslím si, že Ederson je z té obrany asi jako ten... ten ten, koho bych chtěl kritizovat úplně nejmíň, protože fakt jako ve chvíli, kdy ti tam jako obrana pouští jako každý útok, tak ono se s tím jako, těž, jako hůř něco dělá. Jo, a ono, když jako třeba ten zápas s tou Aston Villou, jo, nebejt Edersona, tak my prohráme 5-0. Tak Plně je to v pohodě. No, to je pravda. To je, jako, ta obrana tam pouštěla úplně každýho. I, jenom Ederson nás držel tak dlouho. Byla jenom otázka času, než Aston Villa začne střílet góly, protože ta obrana absolutně nestíhala, nefungovala, jo, a Ed Ederson nás jako neuvěřitelně držel, takže já si myslím, že ten, jako, Ederson je ten poslední, koho bych za to chtěl nějak vinit, teda já upřímně. Mm -hmm. Já, já s tím jako úplně souhlasím, len jsem chcel, aj, aby se teda, když se hovořil o té obraně, tak vzpomenulo aj uh, nějakého jeho jméno. Uh, Myslíš si, že, lebo ta obrana tak, vždycky se tak uh, utahovalo trošku z Manchesteru City, že uh, vydáváte viacej na obranu, jako uh, celé Slovensko. No. Uh, to, hej. Uh, tak, buď si to myslíš pro teba nějakou řešit, či už zime nějakou, uh, nějakým nákupom, alebo v prípade v lete, po případě, lebo já ja už jsem tak na tom špekuloval, hovorím si, mm. City je v kríze hernej, dajme to moje výsledkové, že Pep něco vymyslí. Tak jaký způsob spôsob podľa teba vlastně príde, že prostě bude se to řešit fakt na té úrovni těch přestupů, ale bude se to řešit na ty úrovni, že prostě Pep je masterclass a zrazu nám vytiahne, neviem, ani povedat, co by nám ještě mohl vytáhnout, ale nějakou systémovou zmenu alebo mm. poziční zmenu nějakého hráča. E, jako tady ty názory už jsem právě slyšel, no, že musíme okamžitě na přestupový období a musíme koupit celou novou obranu, jo, tak jsem si říkal, že no, <laughs> tak to bude super. Další, další půl miliarda venku, jako, ne, jako, já jsem, já jsem i předtím říkal, že podle mě personální složení té obrany je podle mě dobrý, jo, to je ta sama mm. obrana, která minulý rok neinkasovala, jo, prostě vlastně, Volker je pořád dobrý, to, že mu teď dropla forma, dobře, jako, ale podle mě, on jako Volker na to pořád, jako, má, jo, Diaz je výborný, chybí nám Stones, to je další důležitá věc, podle mě, kdyby se vrátil Stones dlouhodobě, tak na ty, obraně a tomu středu hřiště to taky hrozně pomůže. A jako je, jediný problém jako personální, který já, takže nemyslím si, že řešení, že půjdeme na přestupák a koupíme někoho, by něco vyřešilo, mm -hmm. protože ta obrana už takhle jako na papíře je výborná. Takže nemyslím si, že jako je, je potřeba to nějak hrotit a někoho vysloveně kupovat. Myslím si, že jediný problém, který se bude muset jako opravdu řešit, protože říkám, Volker a Diaž jsou podle mě čistě jako jenom forma, jo, tam prostě jde čistě jenom o to, kdy se do toho zase podle mě zpátky dostanou. Ale personální věc, která se podle mě bude muset řešit, je Joško Guardiol jednoznačně. Protože mm. on, on, na tý, on prostě na tom Bekovi. Na, e, nestíhá absolutně, jo. Vlastně já chápu, proč hraje toho levýho beka, on je směrem dopředu fakt výborný, jo. On je skvělý v kombinaci, on umí podpořit útok, dát tam nějaký centr i v tom semifinále, teď mistrovství světa klubu, já vím, že to byla urava, jo, ale prostě tam přišel, získal míč, předribloval tři hráče, mohl jít do zakončení. On je fakt dobrý s tím míčem, skvělý směrem dopředu, Jenže problém je, že on extrémně propadává a nestíhá se vracet. Jo? Já, já chápu, že on hraje toho Beka v chorvatské reprezentaci, ale je potřeba si uvědomit, že Chorvati hrajou trošku jinak. Jo, oni hrajou zataženou obranu, oni jsou takový ty bojovníci, kteří to odmakají, odběhají a zkrátka Joško na tom Bekovi nemá tolik sprinterských soubojů v té zatažené obraně, ale my jak hrajeme tu vysunutou defenzivní linii, tak jakmile Joško hraje proti nějakému rychlejšímu a individuálně zdatnému křídelníkovi, tak má brutální problém. Bylo to vidět i teď, když hrál na toho Olíseho proti Crystal Palace a několikrát mu tam musel zachraňovat prdel aké, jo, protože on, on se fakt jako nestíhá vrátit, takže jako já si myslím, že Chápu Guardiolu, proč ho tam chce hrát, protože směrem dopředu je, je to nejlepší, co na levýho beka asi máme, ale dozadu to fakt jako nestíhá, musíme to jako začít nějak řešit. jo Takže bu, buď prostě personálně vy, vyměnit Joška za akého, aby aké opět hrával toho levýho beka, což už v minulý sezóně ukázal, že tam umí hrát. Vymazal tam Saku, vymazal tam Komana, vymazal tam, já nevím, Rodriga z Realu Madrid, jo. fakt na tom levém bekovi umí zahrát, Joška hrát prostě na stoperovi nebo když už Pep jako mermomocí prostě nedá a chce hrát toho Joška na Bekovi, tak mít zkrátka v záloze na té Joškovo straně Nunějše nebo Kovačiče nebo někoho, kdo bude trošku víc vzadu a bude to tam zavírat v případě, že by Joško propadnul, protože myslím si, že momentálně drtivá většina našich problémů je Joško na levém Bekovi, protože když se podíváš na ten zápas s Tottenhamem i teď proti Crystal Palace, Drtivý, drtivá většina útoku šla přes Joška. Jo, a to podle mě jako není ani tak jako jeho chyba. On prostě akorát nestíhá. Jo, prostě on za to nemůže, že, že není na Bekaros rychlej. Ale hol to se musí nějak podle mě vyřešit, protože pokud tam Joško zůstane a bude na něj hrát nějaký rychlej, šikovný křídelník, tak ho tam prostě uvaří toho Jožana. Jo, prostě Guardiol je výborný hráč, ale prostě nestíhá to v té v v vysunuté linii na tom backovi, podle mě. To, to se musí říct primárně. Že, mys, myslíš, že je to vysloveně o Guardiolových atributoch? Lebo často se vzpomíná pri Guardiolovi aj to, že prostě Uh, treba da tým hráčom trošku času, nech pochopí ten systém, nech pochopia tu hru a často sa hovorí, že no aj ten Rodri nemal dobrú prvú sezónu a vidí, čo z něho vzniklo. A XY ďalších hráčov sa vlastne kancelo, vieme, že prvú sezónu ani vlastne prakticky, nieže nehrával, ale hrával málo a na ešte by takých veľa prípadov, tak Myslíš, že je to taký ten ďalší aklimatizačný proces pod Guardiolom, alebo fakt, lebo hovoríš vyslovene, že nestíhaš, že o atribútoch. No jako podle, mě, podle, mě, tady to není případ třeba Rodriga, protože Rodrigo sice ano, on neměl výbornou první sezónu, mm -hmm. ale pořád jako byl slušnej a vědělo se, že časem v tom středu prostě bude dobrý víceméně. Jo? Mm -hmm. a teď tak porodávali pro... znovu s Fernandínem, takže no. tam bylo to, to, to dost náročné pro Rodrigo. Je ale chápeš, že byly tam také věci, že no, že prvá sezóna nebylo to úplně ideálné a tak, tak či myslím, že to je také podobné z, alebo nevím, taky Jack no, tak jasný, že Grealish? No jasný, Třetí rok v za mě, City a ten první byl hoci jaký. Za, za, za mě Rodrigo, on sice nebyl dobrý, ale pořád hrál v tom středu a počítalo se s tím, že čím díl tam bude hrát, tak tím bude lepší. Jack Grealish to samý. Hrál na křídle, pořád hraje na křídle, mm -hmm. pořád hraje na křídle, až se do toho dostane. Já s Joškem nepočítám trvale na levýho beka. To je jako by mm -hmm. to, že jako já vnímám Jožka, jako on momentálně podle mě hraje levýho beka, protože s tím má zkušenosti a nikdo jiný tam jako není, v podstatě, jako čistý levý ale hmm. já nepočítám s Joškem. Já, já, nechci, aby si Joško zvykal na levýho beka. Protože já ho vnímám, že postupem času by se měl přesunout na toho stopera. Jo? A říkám si, na tom levém bekovi to fakt nestíhá, nefunguje to. Proč prostě ho nedat do toho středu? Teď to je primárně stoper. Já chápu, že dopředu je dobré, já, ale prostě já ani nechci, aby si Joško zvykal na beka. Já tam nechci mít dalších 8 let Joška na bekovi, když ho můžu mít na stoperovi, kde bude třeba o 10 levelů třeba lepší. Jo, a může být jeden hmm. z nejlepších stoperů na světě. Jo, takže chápu, že tam ten Joško je, ale i tak prostě bych ho přehodil, protože ani z budoucího hlediska to, že si musí zvykat, já, já prostě nechci, aby si Joško zvykal na Beka. Jo, já, já, chci, aby, já chci prostě, že první roky, nebo takhle první období, že ho hodíš na Beka, aby si zvyknul s týmem dobře. Vidíš, že tam evidentně hoří, protože fakt tam hoří, jako to, jsou jako, sorry, jako, ale fakt se mi to nelíbí, co se tam, je, co tam okay. jako předvádí tak jako ani pro něj to nemusí být po psychické stránce úplně super. Protože vím si to, že ty víš, že hraješ na jiném postu, než jako bys asi chtěl hrát nebo měl hrát, víš, že hoříš, víš, že ty góly chodí se 70-60% přes tebe, tak jako tobě to na té na tý psychice taky jako nepřidá. Zatímco, zatímco, Rodrigo podle mě věděl, že dřív nebo později v tom středu jako se etabluje. Grýliš to samý. Jo, ale podle mě jako Joško ani sám nepočítá s tím, že by chtěl hrát trvale beka. Jo, takže za mě, za mě by se to fakt mělo personálně nějak vyřešit. Já, bych fakt jako toho Joška přesunul na stopera, protože uh, sice chápu, že s Akem na Bekovi ztratíme ten ofenzivní, ten ofenzivní punc, který nám dává Guardiol, ale já nevím, on to, fakt jako nedává, jako ten Jožko. Nebo aspoň nevím, jestli to přijde jenom mně, jo, ale mně fakt přijde, že to. Jako že já úplně souhlasím. Že mě to prostě, jako, že to prostě v, v, absolutně nestíhá, mělo by se to nějak začít řešit, protože ani, ani, on s tím jako nemůže být po psychické stránce v pohodě. Jo, protože víš co, když uděláš chybu a víš, že jsi to mohl udělat jinak, dobrý, dá se s tím pracovat, ale on nebude rychlejší. On prostě ví, mm -hmm. že nestíhá a prostě co, co, má dělat, jo? Prostě on jako se může rozběhnout, ale stejně, stejně toho hráče nestihne. Takže to je taková jako podle mě docela jako bezmoc jako v hlavě Joška, že si říká ty vole, kdybych byl rychlejší, tak bych ho měl, že prostě nejde to, no. Mm, Takže... do toho nezabudneme samozrejme nejaké očakávania no, ktoré od Guardiola boli, akože uprieme podané, akože Guardiola bol dosť hypovaný, samozrejme akože právom, že prostě či už na tých majstrovstwach sveta alebo aj v tej nemeckej bundeslige fakt râval vynikajúco, ale prostě má tam stále tu nálepku, že ty si stál 90 milionů, hmm. to sú ako neoveriteľné peniaze. přišel do týmu, který vlastne vyhrál treble. Uh, takže to jsou jako, náročné věci, já ja, ja mu jeho situaci jako, nezávidím čo co týká tohto, že fakt to má náročné, ale jakože musí se s tím samozřejmě nějak popasovat, když chce, chceme, no, jasný, aby no. prostě byl raz ne, možná nejlepším stopérem na světě, jako sa často teda hovorilo, že on bude tým najlepším stopérem na světě. Inak jsem si otvoril tu možnosti ešte aké máte vlastně na ľavé obraně. Uh, čo taky Sergio Gomez, s tím se už vůbec nepočítá? Jako já si myslím, že Sergio Gomez je dobrý squad player, ale vzhledem k tomu, že naše problémy jsou především v defenzívě, tak si nejsem Defenziva. jistý, jestli, mm. jestli Gomez by to zrovna vyřešil, protože právě defenzíva není jeho silná stránka. On je skvělý směrem <laughs> dopřed, dopředu, jo. Já, já bych, já, mě by třeba nevadilo, kdyby hrával víc třeba z toho křídla. Jo, v nějaký hmm. 60. 70. minutě ho tam třeba sabnout, jo, protože on je takový, pří, takový, je takový trošku přímočarejší, dokáže udělat rozdíl, na tom balonu je fakt výborný, ale že by zrovna on to měl vyřešit na pozici jako backupu defenzivní stránce, to si úplně nejsem jistý, jestli by to hmm. nějak vyřešilo náš problém, no. No jasné, lebo já tak jsem světoval ten transfer, a tak pozerám, že ľavý back, no, no. měli tu Sergio Gomez, tak hovorím si, čo on a jeho pozice, no a potom tu máme ještě, aby jsme nezabudli tak takého univerzála, které jsme už viděli i v záloze a to je Rico Luiz. Uh, no, Rico, no, to je, teď asi mě bude hodně, hodně fanoušků si to jako nenávidět, si myslím, protože Rico je samozřejmě náš boj, ale já nevidím budoucnost, no momentálně, momentálně nevidím budoucnost Rica Lewise na jakýmkoliv postu v obraně. Jo, protože podle mě Riko je hrozně malinký, hrozně pomalý, slabý v soubojích. Jo, mně se na tom Bekovi vůbec nelíbí, ať už hraje pravýho nebo levýho. Směrem dopředu, stejně jako Sergio Gomez, je výborný. Je, jo, jak je malinký, tak má nízko těžiště, dobrý na balonu skvělý na malém prostoru, dokáže udělat rozdíl, jo, a, a, tak, ale, ale po stránce té defenzívy, té obrany, já z ní nemám moc dobrý pocit a opět říkám vzhledem k tomu, že bychom potřebovali spíš někoho solidnějšího směrem dozadu, aby se to vyřešilo. Rýkoliv, taky podle mě není ta možnost, jo. Takže a myslím si, že ta pozice v záloze mu sedí daleko daleko víc. Tím, jak hraje mm -hmm. hodně vysoko, jak je dobrý, jak je dobrý na tom malém prostoru, dokáže dokáže i zjedno, zjednodušit tu hru, že se fakt jako nebojí. Hrát prostě nějakou, prostě nějakou tu ťukačku, jo, dát si to prostě na jeden dotek s někým. A mně se v té záloze fakt jako líbí. Jo, ale, ale na, na, tom backovi, na tom backovi, já nevím, já prostě, mě, třeba z, až, až, prostě mu bude 1,20 a třeba zesílí, bude po fyzické stránce třeba silnější, tak OK, můžeme se o tom bavit, ale zatím Rikolus mě vůbec nepřesvědčuje na backovi, protože on v těch soubojích fakt jako není extra jako dominantní. Jo, takže a v té záloze, v tý záloze, když hraješ toho v tu ofenzivní pozici, kterou on hraje většinou, že hraje fakt hodně vysoko, tak tam, když jako ztratíš nějaký míč, tak se jako nic neděje. Pořád máš hodně hráčů za sebou, včetně Rodryho. Ale, mm -hmm. pokud, ale pokud jako prohráváš pravidelně souboji v obraně, tak tam, jsou, tam to prostě není dobrý. Takže Riko je výborný, ale nevidím. Momentálně s ním bych vůbec nepočítal jako na, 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 Bekovi, protože po defenzivní stránce to za mě nedává úplně stejným stylem jako, jako Sergio Gomez. Mm hmm. Pravště jsme si vlastně už uh, obranu jako jeden z důvodů. No a jeden z častých důvodů, který se teda objavoval pri té vašej prvej veľkej kríze, kdy jste prehrali dva zápasy proti Vols vol je to vždycky tak, vždycky tak štipné, prostě, keď prohráš dva zápasy asi v kríze. Ale tak, aký klub, tak také meritko, no prostě. Někdo je v kríze 10 rokov, hej, a někdo prostě prohrá dva zápasy, je v kríze. No a... Tady si prohráli dva zápasy a bylo to vlastně bez Rodriho. Myslím, že to byly tři zápasy, ale jakože dva v rámci Premier League, která nás zaujíma teda nejvíc. Uh, Tedy to bylo no, nehra Rodri, pozrite, jaký má akože, impact na naše mužstvo, blá, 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 všetky ty věci, to jsme už spolu aj rozoberali. Teraz vlastně vidíme, že Rodri je v týme, ale aj tak se vlastně že prehráva, respektíve sa se body. takže nakonec to bylo také, že iba nějaká zhoda okolností, alebo prostě ten faktor Rodri je prostě stále jakože uh, na městě o něm rozprávať že fakt bez Rodriho a s Rodrym je to úplně niečo iné. No tak sam vidí, že to je úplně něco jiného. Bez Rodriga prohráváme zápasy s Rodrigem a aspoň remizujeme. Takže aspoň, mm. jako, aspoň něakej, <laughs> aspoň něco dobrýho. Ale ne, jako já si myslím, že ten, ten impact Rodrigo je úplně jasný. Myslím, že to bylo mm. vidět, že nejenom výsledkově, ale ale i herně jo. Prostě na tom arsenálu jsme nepředvedli nic, jo. Zase zápas, zápas jsme jo, vem si to. Zápas s Lutonem, ten výkon nebyl nic extra proti Lutonu, jo. Yes. Ale zase oh. rodry zase Rodry bosoval celý hřiště a nebyl ho, tak ten zápas nevyhráme, protože to byl on, mám pocit, kdo tam, kdo tam vytvořil ten první gól, jo. A opravdu jako je fakt solidní. Pak jsme hráli, pak jsme hráli místo něj, mám pocit ten ten zápas Aston Villou. Jo, mm -hmm. a absolutně outclass byli jsme, nebyli jsme tam. Naše záloha neexistovala bez Rodrigo zase. Jo, takže uh, to, to, že bez Rodriga se taky ztrácí body, samozřejmě. Jo? Kvůli té obraně, která absolutně nefunguje, ale myslím, že bez Rodriga by naše hra byla daleko horší. jako, bez, takhle, b, jako s, s Rodrigem, když jako ztratíme body, OK, jo, většinou to jako není jeho chyba. Ale bez Rodriga, kromě toho, že ztrácíme body, tak se na to ani nedá koukat. Koukat. Jo, yes. to prostě. Be, jako, be, jako, s, v v současné chvíli je za, mě, je za mě dvojce Rodrigo a Bernardo nejvíc chráněná z celého týmu, protože, jako nebej tady těch dvou, tak my, jako, my nemusíme ty zápasy ani hrát na to se nebude koukat a stejně z toho nebudou body. Jo, takže za mě Rodrigo je absolutně klíčovej a to, že teď ztrácíme jako, body i s Rodrigem, bych vůbec nebral jako nějaký to, že, že říkali jste, že s Rodrigem je to dobrý a teď vidíte, že ztrácíte i s Rodrigem. Ne, jako jo, ten, ten, jeho impact je jasný a když tam není von, tak kromě toho, že ztrácíme body, tak ještě k tomu hrajeme fakt úplně sprdele jako my tam vůbec jako nejsme, jo? takže Rodrigo opravdu má ohromný impact, a já bych se ho nebal označit za nejdůležitějšího hráče našeho kádru. Jo, ten, mm. ten člověk je neuvěřitelný. To, co vlastně rozpráváš, potvrzuje i fakt, že vlastně Rodri nenastoupil kvůli žlutým kartám do toho nejhoršího zápasu. Mm. A to je vlastně ten zápas za Stonville, kde vás za mm. totálně prehrala a to bylo opět bez Rodriho. Takže mm. tam by som to nějak tento argument přes tak potvrdil, že pozrite, že fakt, ke ten Rodri nehrá, tak máme jakože fakt obrovský, ale fakt obrovský problém. Vy jste si, si už vlastně prešli v této sezóně, nebo prechádzate si v této sezóně fakt takovou sériu, že já jsem tak vždycky vytýčil troch klíčových hráčov v Manchester City, že Rodri, Haaland, KDB. Máte tu už dlhá období bez KDB, bylo to období bez Rodriho. Už jste si jej strihli vlastne obdobie bez Holanda. Mm -hmm. uh, bolo to najmenej cítelné, keď chýbal Holand? Uh, no, to je dobrá otázka. Uh, <laughs> já si takhle, jako no. Dali si tým čtyři tým... góly. No, jasný, no. Ale jako samozřejmě, Holland jako chybí, jo. Ale jsou rozhodně hráči, u kterých jako tu absenci, myslím, že u kterých jako absence zjevnější, jo. Protože přece jenom i bez Holanda tam pořád máš máš hráče, kteří jsou schopní do té ofenzívy něco dát. I když s Holandem je to vždycky lepší, jo. Vždycky je lepší tam toho Holanda mít, jo. Ale podle mě jeho absence jsme schopni to nějak jako přežít, jo. Ale máš tady, pak říkám, jak máš tady Rodriga, bez kterého ne, že nebodujeme, ale nehrajeme, absolutně nehrajeme, jo. Be, bez, bez, bez Holanda se aspoň jako hraje, jo. A ať souhlasím s tím, že jako jeho absence je cítit a vždycky jako s Holandem budeš na tom líp, protože jako je to nejlepší útočník na světě, podle mě, nebo hrotový útočník na světě. Ale, ale myslím si, že ani on jako nezažívá momentálně nějaký jako slavný období, když je to docela vtipný, protože je pořád jako nejlepší střelec Premier League, mám pocit. Ale yes. je pravda, je, je, pravda že, že momentálně úplně stačí se podívat na ten zápas s uh, Tottenhamem. Jo, kdy Holand tam měl asi dvě, tři jako totálně gólové šance, kdy to mohl No i právě, právě. Takže jako já si myslím, já si myslím, že samozřejmě absence Holanda je citelná, ale neberu to tak, že nehraje Holand. Jsme, jsme, v prdeli. Já si, uh -huh. jo, že prostě, podle mě to jako zvládneme. Jo? Je, je to těžké, ale zvládneme to. Konkrétně třeba absence Rodriga je pro nás jako úplně jako jiný vesmír. Jakmile, jo, já normálně zvažuju, že jakmile bych věděl, že, že nebude hrát Rodrigo, tak ten zápas nebudu ani zapínat. Protože doslova se na to nebude dát ani koukat, to bude pain, tam nebude nic. Takže, takže asi tak, no. Mhm, uh -huh. uh -huh. Jinak, abychom se sa stáv, ještě samo tak hlavně uh, při této forme, kterou máme, uh, kterou, máte, uh, kterou máte, uh, tak mně se nedá tak na to pozor tak trošku z druhé stránky, že na jedné straně hovoríme o jakože, dropnutí formy, což je samozřejmě asi jako potvrdené tím bodovým ziskem. na druhé straně jako stále jste hráli proti Chelsea, proti Liverpoolu, proti Tottenhamu, proti fantastické Astonville, Luton jste porazili, Víme, že z Lutonu se aktuálně stává taký prostě, že Stoke City, že prostě nechceš uhum. tam hrát. Uh, a potom jste vlastně, OK, Crystal Palace remíza, tak toto už asi možno tak trošku smrdí uh, nějakým průserom. A keď nevím, či teraz Crystal Palace není vaším takým tým... Uh, yeah, no, je, no, je, je, uh, yeah. je, je to peklo, je to peklo. Je to peklo už dlouhší období. Přesně Takže keď tak. se na to pozrieme z tohto poradu, tak ono ok, postrácali se body, ale zase na druhé straně, jako že vy jste nestratili body, já nevím, so Sheffieldo, vy jste nestratili body z, nevím, z Barnley, alebo e, s nějakými takými to týmy, že byste fakt postrácali, alebo nezískali plný počet, jakože s mustvami. No to sice jo, ale zase se vrátím k tomu, že ano, ten los byl těžký, měli jsme tam Chelsea, Tottenham, Liverpool, Aston Villa bla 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 Já to beru. Mm -hmm. Ale opět říkám, střelí čtyři góly Chelsea. Tak očekává, že vyhraješ, jo. Neočekává, že čtyři dostaneš, jo. Takže jako sorry, jo, ty, hmm. jako ano, jako ty zápasy, ty zápasy a to, o čem říkám, ta ta výsledková krize beru, jo. Prostě ztrácí se body, měli jsme těžký los, jo, beru. Ale tady je problém, že ne, jako kromě toho, že se ztrácí body, tak ten, ten, ten herní projev je fakt jako příšerný, to, že tě porazí Aston Villa, která je ve formě, tak si řekneš, jo, tak mají formu, hrálo se doma, je to prostě těžký, ale když se potom podíváš na ten zápas, že my jsme za celý zápas měli snad 0,6 xg nebo co, jo, tak si jako říkáš, co tam jako těch 90 minut dělali, jo, že to hmm. není, že, to není, že, hráli jsme dobře, akorát nám to prostě nevyšlo, štěstí bylo u soupeře, ztratili jsme body, stane se, příště bude lepší, ne. My jako ta krize tam fakt jako je, jo, to není jako, že, že jako, jsme stra, že, jako, že, jo, že to není tři, roky do, zpátky zápas, nevím, třeba s Tottenhamem, kdy jsme je drtili 90 minut a oni nám v posledních minutách dali, dali, dali vyrovnávací gol a řekli si, ty vole, tak jako drtili jsme je, byli jsme jasně lepší, forma jako je na naší straně, akorát chybilo to štěstíčko a jejich prostě fotbal jako byl prostě pro nás účinnější. Řeknu, OK, peru ale ve chvíli, kdy tě fakt jako přehrává vysloveně Aston Villa, kdy tě přehrávají Wolves, jo, to, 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 jako není, to jako není dobrý. A když si potom ještě vezmeš ten, ten zápas s Tottenhamem, kdy nám tam jako stopeři to, to Tottenhamu připravili sami o sobě, nám připravili pět gólových šancí. A, a, my to jako nejsme schopni... No, jo, a my to jako, jo, proto já jsem úplně nechápal, jak se lidi stěžují na to, že nás ten rozočí zaříznul v té 90. minutě. Já říkám, ten zápas měl skončit o poločase, to mělo být 5-0, o čem se tady jako bavíme, jak no. zaříznutí možná, ale ty vole, teď Holand tam měl třikrát prázdnou bránu. Jako, jaký zaříznutí? My jsme to měli dávno ukončit. Takže sorry, jako, ale ten... Samozřejmě můžeme si říkat, že těžký los, body se nezískaly, soupeř měl formu, ale neutečeme neutečeme před tím faktem, že herně je to fakt špatný. Že jako mm. s, jako chápu, já chápu, že třeba pro tebe jako pro fanouška United, který je zvyklý na horší zvěrstva od svého klubu, jako herně. Yes. Jo, že pro tebe to jako třeba vypadá, že jako že si jako až moc jako stěžuju a nemám na co, jo, mm. ale ale Jo, jakože já vždycky vrajím, že aby som být byť v krize, krizi, aké je no, ja, no, jasný. City. To, to, mi už, to, mi už bylo, to mi už bylo několikrát řešeno, že já jsem si z toho jako, jako já to nemyslím, jako, já, si, já si z toho jako taky dělám srandu, že jsme jako že v krizi a blablabla bla, bla. a několikrát mi jako bylo jasně řečeno, že ty si máš tak na co stěžovat, ty vole, vyhráli jste no, ty, no, ty vole a, jste no, pět bodů od, od, prvního místa. Říkám, ok, já to jako beru, ale nutno jako podotknout, že asi jako ok, asi tře jsem třeba až moc zmlsanej našima výkonama, mm. ale jako sorry, já asi jako nejsem zvyklý na to, že mě jako, že, jako že nás přehrává Aston Villa. Mm. Je, ne, že nás porazí, dobře, porazí, ale jako že, že za 90 minut jako nám mohli dát pět gólů, to, to, prostě to, to není dobrý. To, to jako neomluvíš tím, že to jako neomluvíš ničím. Jo, hmm. takže ta, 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 ta herní krize tady prostě je, předtím jako se nikdo jako, jako neuteče, nesouhlasím s tím, že ta krize je tak brutální, jako se říká, ale, ale zase nesmím, nemůžeme si tady jako vymlouvat se jako na to, že ty hráli jsme proti týmům ve formě, měli jsme právo prohrát, nebo měli jsme právo na ztrátu vůbec, jako ty týmy, na, jako Asnovila nás absolutně přejela a co o čem chceš jako dál mluvit, jo, takže hmm. ta krize tady prostě já musíme se z toho nějak dostat akorát, no. Mm, ale celkom si mi dobre nahrál, že ako si hovoril o tých nějakých očekáváních a podobně, lebo práve tam jsem chcel uh, nejako prejsť. K tomu se samozřejmě vyjadroval i Pep Guardiola, který vlastne pred zápasem za povedal, že akože, nerobte z toho nejakú akože vedu, parafrázujem, že hráli sme proti Chelsea, Liverpoolu a Tottenhamu a že čo ľudia očakávajú, že budeme mít 120 bodov a 20 bodový náskok. No a vlastne potom aj neskôr má taký ten asi už pro mě legendárny, taký ten monolog strašně dlhý, v ktorom vlastně hovoril o tom, čo se děje a tak. A podal tam jednu dobrou vetu, že to, co očekáváte od nás, alebo to, co očekávají oni od nás, neočekávají od nich. A hmm. ty mám vlastně na mysli to, že ako náhle nevyhrá Arsenal, Liverpool, Chelsea, alebo ktokoľvek, tak je to v pohodě, ale že když prehrá prostě City, tak je to prostě tragédia a doslova povedal, že je to nefér. A hmm. ďalej vlastně pokračoval, že je velmi náročné, alebo prostě nějako ukočírovať, ale že držať si ten štandard, tak bych to nějak preparafrázoval, každý nevím, víkend, každé 3 dny a už to tol -tolké roky. Tak vlastně hmm. myslí si, že je vlastně reálné, aby prostě se tak dlouhodobo udržala ta laťka a ty očekávání na Manchester City, lebo vy jste tu už ako poviem to, 5 rokov si robíte z Premier League vlastnú súťaž, dá sa povedať. 4 hmm. to vyhrali, vyhrali ste Treble, vyhrali ste Ligu majstrov, že ako, to už je asi, asi, asi moc, nie? Že prostě tam nemali prísť nějaký taký, že drop, který by mal byť samozřejmě aj nejako tolerovaný že tou futbalovou spoločnosťou? No, ty, ty, ty jsi to řekl správně. Jako ten drop jako by měl být tolerovaný. Problém je za prvý to, že Manchester City není úplně oblíbenec anglických médií anglických fanoušků, takže každá ztráta, každý, každá krize Manchesteru City je samozřejmě jako věc, o který se musíme bavit. jo, hmm. Protože to je super. A samozřejmě za to si tak jako, trošku si za to může i Guardiola, protože tím on jak je dobrý, tak si na sebe jako uplec yes. takovej bič. Jo, že lidi jsou prostě zvyklí, že Guardiola neprohrává Guardiola prostě vyhrává A jakmile Guardiola nevyhraje dva zápasy po sobě Tak co se děje? Jak to, že Guardiola nevyhrál? Teď to jako víš co že, že lidi to prostě vnímají takhle, že Že oni prostě Tady vyhrávají Oni prostě mají pět titulů za šest let Oni tady mají Guardiolu, vyhráli treble A prostě kdy, vždycky, když se prostě před sezónou říká Kdo vyhraje titul Tak Manchester City number one jo? Protože Guardiola, protože hmm. tohle, protože tohle. Takže jako já si myslím, že samozřejmě, že ty očekávání nejsou, nejsou u ostatních takový jako u nás, protože za poslední dobu nikdo v Anglii neměl takový úspěch jako Manchester City a nikdo nemá Guardiolu. A Hold jako s tímhle Guardiola musí počítat, jako když trénuje, když je prostě jako za mě je nejlepší trenér na světě, tak Hold bude muset počítat s tím, že na něj budou ty požadavky, nebo že bude pod daleko větším drobnohledem, než trenér, já nevím, jo, Wolves třeba, nebo někdo takovej, tam prostě když se jako prohraje, tak se jako nic, nic moc jako neřeší. Ale logicky, já bych jako... možná vyšší jako dovoz, já bych šel možná do Tottenhamu to například. No jasný, no, takže jako tam... U to, to, zkrátka u, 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 na Guardiola musí být prostě zvyklý, no. Ono, když jsi prostě nejlepší, tak pro tebe platí jako jiný standardy, jo. A Guardiola za poslední trénuje prostě nějakých, de, no víc jak už 10 let vlastně, nějakých třeba 13-14 let a za těch 13-14 let asi jenom třikrát nebo čtyřikrát nevyhrál titul. Mm -hmm. V lize. Jo, což je extrém, to si říkneš, že to je absolutně jako nelidský. A hold jako od tady toho člověka ty očekávání vždycky budou. Ať by šel kamkoliv, kdyby teďka dostal padáka v city, do hodiny má 50 nabídek od ostatních klubů. A ať by šel kamkoliv, tak to, co se od něj bude očekávat, je, že prostě se bude vyhrávat. Takový prostě je Guardiola. Takový jméno má, takový renomé má A hold, já chápu, že to ani pro něj není lehký Protože když zkrátka i on vnímá, že je nějaká krize A a pořád musí na tiskovkách poslouchat jedny a ty samý otázky pořád dokola Že prostě je tady krize, co s tímhle, co s tímhle Já chápu, že už to musí jako unavovat, jo Ale mm. hold, hold jako musí, musí s tím jako počítat No jako ve chvíli, kdy jsi nejlepší, tak na tebe platí hold Jiný standardy než než na jiný trenéry Tak to prostě, tak to jsou, to, to jsou prostě fakta Mm, nějaký článok byl bol na Delatletik, který mal nějaký nadpis v štýlu, že, uh, že Pep že snažil tou tlačovkou, která tam byla vlastně predtým jako publikovaná, vlastně povedat, že to, že se vyhrává, že to prostě, že to, že to je také, že, že to má být také, že wow, že vyhrává se, že to nemá být prostě taky, že standard, hej, hmm. hey, ale to tak to bylo napísané. a s tím jako že ja absolutně souhlasím, že jak se pozeme na, na to, co Pep dosiahol a na to koľko rokov si vlastně na úplnom tope, tak mi to príde také, že ako ja chápem, že je to téma, lebo keď člověk je zvyknutý, že fakt to si ty vyhrává, hmm. tak potom ty média se na tom snaží, ani jako priživiť, ale jak bych som povedal, že fakt jako tou futbolovou společností by to mohlo být tak trošku tolerované, že prostě vy jste na vrchole, mám 5 rokov na totálnom vrchole a možno, ak se nemýlím, tak Pep vyhrál už vo svojej druhé sezóně první titul, hej? Hmm. Takže tam to je také, no, že ako, závidím vám vašu situáciu, priznám se, ale vravím, asi by tak trebalo trošku, že zvolník, lebo čo týka tých ostatných, hlavne fanúšikov, aspoň to je můj názor, protože to, co si tu vy vytvorili, to akože nemá období. a teraz otázka, že Zhodneme se teda, alebo nezhodneme, že je to tak, že či to je vôbec udržateľné, držať tento level ešte, neviem, ďalší rok, alebo ďalšie, ďalšie dva? Že jako to vnímáš, že jako myslíš, za... že je, je to v možnosti, jak si ty guardiolu a hráčů, že prostě, já nevím, urvejte aj tento rok titul a ještě vezme tě, nevím, FA Cup? Jako víš co, ono samozřejmě, jakože, že to není, jako že to není, že to není jako uh, udržitelný, jako nikdy nebudeš top 20 let v kuse, jo, navíc ještě v takhle kompetitivní lize, jako je Premier League, jo. že ono je prostě problém, že ten guardiola je taková bestie, že já tomu prostě věřím, já prostě věřím, mm -hmm. že on, já i teďka, Teďka prostě věřím, že v druhé sezóně Jako je schopný Něco vymyslet a že my jsme fakt schopni ten titul klidně vyhrát Jo až takhle Až takhle moc prostě já věřím Guardiolovi Jo a samozřejmě Že to co dělá on jako To co dělá to je prostě jako neudržitelný To je prostě nelidský Prostě o, o, jako nevybavuju si Jinýho trenéra kromě Fergasna, který by vyhrával Jako ligy dlouhodobě Takhle prostě jako na pravidelné bázi Jo že že, že, to, je až, že to je až jako neuvěřitelný, ale, ale já prostě, já prostě v, to, v, toho Guardiolu mám hrozný, hrozný respekt, hrozně mu věřím a já říkám, já bych se vůbec nedivil, kdyby prostě zase předved nějakou svoji masterclass a ten titul by fakt jako třeba zase urval, jo, protože to, říkám, mm. to už tady, před dvouma rokama jsme byli třeba na pátém místě v prosinci a taky se říkalo, že není žádná šance, že bychom to vyhráli a vyhráli jsme to, jo. A říkal, a to, byl ta, to byla ta, to sezona, kdy jsem si řekl, já už v životě, a to jsem i já pochyboval, jo, a říkal jsem si, to je ta sezóna, v té sezóně jsem si říkal, já už nikdy nebudu v životě pochybovat o Guardiolovi. V životě ne, mm. protože on je fakt schopný úplně všeho. Jo, takže samozřejmě úspěch dlouhodobý je neudržitelný, ale jestli to někdo dokáže, jestli by to někdo dokázal udělat, aby byl ten úspěch takhle udržitelný, tak je to jedině Guardiola, podle mě. Mm -hmm. Zakal vlastně nikdo nevyhrál čtyři v lade Premier League. A k se nemýlim, podarilo se to iba Manchesteru United, myslím si, že ani Chelsea to nedokázala, kdy měla to svoje období. Takže v tomto směru, že vyhrát čtyři roky Premier League by bylo opět něco nevýdané a něco, co by si Guardiola mohl dať do nejakej tej svojej vitrinky alebo knihy rekordov. To by bolo fakt jako, že, že wow, že 4 roky vyhrať. Uvidíme teda, či to bude nejako prekliaté a po, že to bude taký ten milník, ktorý bude skoro až nedosiahnutelný. Že prostě že 3 roky to vyhráš, ale ten čtvrtý, že prostě už, hmm. už to nedokážeš. Tak to som zvedavý a potom som vlastne zvedavý na to, že keby se to nedosiahlo tie 4, že vlastne čo bude nasledovať a to má pravdě tak dosť jako, že... Uh, na no to tak dost teším, že vlastně kdyby si to nedali, tak, že čo by nasledovalo, že, ako by vyzrala ta další sezóna možno přestupák nějaké hrácké rošády a možno i přístup k Guardiolu, to takhle tak do budoucna rozmýšlám, jako já ja verím, že to nevyhráte, ale potom se člověk bojí, že čo přijde, když to nevyhráte, je to <laughs> <laughs> je zase další to je to prostě tak, no, tak jako, co si budeme rozprávať, Pep Guardiola je prostě totální masterclass, no a ty si už spomínal trošku tak tu a tuto mám tak poznačené, že príde ti, že stíhace jazda Manchesteru City, že je to také, uh, jak to povedať, že prostě taká ta mind games, že prostě United mali ten Fergie time, že prostě Vegas si, že sa Ferguson postaví, pozrie na hodinky a že padne gol a vlastně aj Ferguson to vo své knihe opisoval, že Ferguson se postavil, išiel na tu čiaru, pozrel na hodinky, ještě tam poťukal, pohádal se s rozhodcom a ten gol padl a on tam rozprával, že a i hráči tam vlastně těch cudzích týmů to myslím rozprávali, že, že on, už když toho Fergusona tam vyjde na té čiare, že tak to psychicky na nich zapôsobilo, že oh, pane bože, už to ide, a ten gol fakt dostali. A či si myslíš, že něco také teraz má i Manchester City tu nálepku, lebo je to prostě moment, alebo ten, taký ten pojem, který se často rozoberá, no, že si ty v druhé polovici lepší, si ty v druhé polovici lepší, že prostě no, stíhat jazda, bla, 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 a že nakonec tomu uvěří aj, ty, aj ty protihráči. Tak prýk ti to fakt, že to je taký mýtus, ale prostě je to prostě, že fakt ta druhá polovica je vaša a vy to prostě rozoberiete a ostatní týmy se z toho poseru. Jako, jako, ono to zní jako hrozná blbost, když to takhle říkáš, jo? Yes, ale, super. ale, ona, ale ona je, ona je, fakt jako realita, že my jsme z těch pěti titulů, tři jsme vyhráli právě tady tou stíhací jízdou v, druhým, v druhý, v polovině sezóny. A já si prostě říkám, jako, jak, jako, čím to je? Jestli to je fakt jako tím, že ty kluci jsou jako tak, jako, jestli se dokážou jako nakopnout, nebo jsou tak jako mentálně zocelený, že ty title racy jako zvládnou. Ale, ale říkám, to, to, tady to je přesně ten důvod a mož, možná, jsem fakt, možná, možná jsem se jako taky tím mítem jako nechal unést, jo. Mm -hmm. Ale kdy, když se mě někdo jako zeptá teďka, jak to jako vidím se zbytkem sezóny, když ta forma není úplně dobrá, tak já mu prostě jako bez přemýšlení mu řeknu, hele, druhá polovina sezóny, počkej no na jsem. to, jo? Protože já, já už jsem taky, já jsem tak absolutně vymletej už, jako, že z toho, že to jako, děláme tak, jako, že to děláme každý rok tady ty věci, že si říkám, že no, to, to, prostě, to musí zase padnout, ten, to zase musí padnout, jako. Ten title race V té v druhé polovině sezóny A já jsem si jako tak nějak říkal, že hele Pokud ukončíme tady ten kalendářní rok Se ztrátou Maximálně 6 bodů Tak jsme schopni to v pohodě otočit Jo, takže takže nejsem, nejsem, nejsem si schopný, jestli je to, jestli opravdu by to mohla být nějaká, nejsem schopný zhodnotit, jestli by to byla opravdu taková mind game, že si prostě, že si, že si proti hráči na začátku roku řeknou, ty vole, už, už, už je, už nový rok, ty vole, Manchester City bude silný, tam, tam to vlastně nemá, nemáme prostě šanci, prohráváme už v tunelu, jo. Ale, ale momentálně to tak vypadá, jo, ale, hmm. momentálně tak vypadá, ale zase na druhou stranu, uh, já si myslím, že to teďka ani zdaleka nebude tak jednoznačný, protože ty týmy, které tam na tom vrchu jsou, což je Arsenal a Liverpool, nepočítám Aston Villa, protože ta bohužel podle mě asi bude padat tím, tím, tím žebříčkem potom v té druhé polovině sezóny, tak jak Arsenal, tak, tak Liverpool už jsou o něco zkušenější týmy a já, já, jako, já, já jako myslím, že, že oni by fakt by jako byli schopní jako i, i to mighty, mighty brutální si ty v druhé polovině sezóny jako dostat, jo. Ale, ale i je pravda, že ten mýtus z toho tý, těch druhých půlek sezóny e, dostal i mě, no, tady v tom, no, že jako já, fakt no, jako jasná. věřím, já fakt jako věřím tomu, že jsme schopní to i v té druhé polovině nějakého. Ještě, no, ještě víc to umocňuje to, že prostě víš, se bude vracet De Bruyne. Že jako, až, až jako moc velkou náhodou ví, že De Bruyne se bude vracet po novém roce. A říkáš si, tyhle to hraje přímo do karet, prostě po novém roce se vrátí De Bruyne a půjde to prostě jako po másle. Mm. <laughs> Takže nevím, uvidí, uvidíme, jak to bude, ale, ale ten mýtus tady je já, já, já jsem, a já, jsem, na ně taky naskočil, no tady v tom. Je to tak, a přiznám se, je to, je to těsím jako tak nějak prostě rád tam, že, a to jsem fanoušek United, že prostě Pojde se na to a si, no, si ty druhá polovice, věř, že. No, jasný. No. To si určitě pověděl ostatní a že nestal by som bych v tej pozícii, že si prvý a pozrie sa proste pod seba e, v tabulke a že, ja neviem, 30. kolo a povieš si 9 bodov, múm, pohoda, potom sa pozrieš 9 bodov, ale si ty. a pojdu 3 kola a zrazu to je bod, alebo mm. proste, to, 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 to musí byť hrozné, alebo ty proste, ty prostě vie, že to City je za tebou a ty vieš, že oni nestratia <laughs> a ty proste do každého zápasu ideš s tým, že ty, ty nemáš prostě takú pohodičku, že No, tak môžeme dneska prehrať, lebo stále budeme mať 6 bodov. To vôbec prostě, lebo ty víš, že to si ty, že oni prostě získajú a to musí byť akože hrozné v takýchto pozíciách. A vravím, že určite úplne ma to dostalo a ja úplne tak som si tak prehodil na to, na ten prostě Fergie time, ktorý bol skôr v tých zápasoch vyostrených a to som si povedal, že pre pána že Guardiola má taky tu svoju druhú polovicu, že dokáže já 20 víťazstiev v rade v Premier League a prostě dovidenia <laughs> jako ako vybavené. Čaute. Takže uvidíme, ako to bude samozřejmě uh, ďalej postupovať. Ešte by si Liam našel nejaké uh, možné, možné dôvody, že prečo tu aktuálne nie až až také dobré. Hovorili jsme už o tých uh, zra, uh, nejakých zraneniach a absenciách, či už to bol teda Rodri, uh, KDB, hovorili sme už ja neviem, o, o tej obrane, tak máš tam ešte niečo, čo by ti tak že, v čem je možno tato sezona jiná jako ta minulá? Uh, co, se týče, co se týče toho, v čem je tady ta sezona jiná, tak samozřejmě můžeme se bavit o tom, že u některých hráčů třeba došlo na nějak, do, k nějakému uspokojení a třeba mají pocit, že už jako nemusí makat, jo? Já, já, jsem tady k tomu hodně rezervovaný, protože si nemyslím, Mě to si pamätas, že... z minulého podcastu, no, že si vrátil, že jsi k tomu rezervovaný a teda pozorám, je... že jako to meníš. Ne, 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 právě ne, vůbec. Já, já jsem k tomu právě jako hodně rezervovaný, protože já si prostě nemyslím, že pod Guardiolou, že Guardiola je trenér, který tě prostě nechá, nechá být uspokojený. Jo, že hmm. Guardiola je prostě typ manažera, který chce vyhrávat a ve chvíli, kdyby viděl u nějakého, u nějakýho hráče, že jako nejede na 100% nebo že jede pod svým možnosti, protože je jako spoko, tak ho hrát nebude podle mě. Jo, a Guardiola nemá problém s tím posadit prakticky kohokoliv. Jo, takže uh, to, já, já si, já nemyslím, že tady to by byl problém. Já spíš opravdu vidím to, že ten, ten, samozřejmě, absence a ohromná ztráta, ohromná ztráta formy, která nastala v posledním měsíci, protože začátek tady té sezony nebyl špatný, my jsme vyhrali šest zápasů po sobě, že jo. Pak přišel absence Rodriho, začalo se to trošku drhat a teď vlastně poslední měsíc je fakt hrozný. Takže já tak akorát, vě, já, já si právě myslím, že největší problém je právě s tou formou a že, že jak ten čas bude plynout, takže že se těm hráčům akorát, akorát ta forma vrátí no. Jediná věc, kterou bych ještě jako chtěl, chtěl vyzdvihnout Která je podle mě jako velký problém Tak to je podle mě Phil Foden Který mě osobně Který mě osobně v tajitý sezóně hrozně zklamal Protože um, My jsme tady... Tři roky jsme tady měli argumenty typu, že Phil Foden je mu 20, je mu 19, je to mladý mm -hmm. kluk, který to jednou potáhne, ale on hraje na křídle, on nehraje ve středu hřiště, on pro, není to jeho post, jo, on prostě bude dobrý až jednou nahradí Kevina. Zranil se Kevin a Foden se na poslední půl rok v podstatě ocitnul uprostřed hřiště. Buď tam hrál trvale, anebo tam hrál z křídla, že prostě hrál sice na křídle, ale hrál hodně invertit a chodil, trávil drtivou většinu času uprostřed hřiště, i když byl jako psaný na křídle. A musím teda říct, že za mě je Foden ohromný zklamání, protože to, za co jsme, to, ty argumenty, které jsme tady jako měli celý ty roky, on zatím jako spláchnul jako do záchodu. Jako, jemu bude 24, což je za mě už jakoby období, kdyby Pokud to hráč jen. měl táhnout, kdy pomalu jdeš do primu a hraje na svojí předepsaný pozici, na který jsme říkali, že vždycky bude dobrý, což je střed hřiště. A sorry, za mě Foden, ač je pořád podle mě to možná nejlepší v té ofenzívě momentálně, co je k dispozici, ty, možná jsem na něj měl až moc velký očekávání, to, je, to uznávám, ale to je jenom tím, že jsem si vědom toho ohromného talentu, který Foden má. Za mě je to obrovský zklamání, protože já jsem ho vnímal jako, veli... jako hráče, který má v sobě velkou produktivitu a když jsem se zdíval na jeho čísla, tak on je možná ještě méně produktivní než v těch minulých sezónách, kdy hrával z toho křídla. A říkám si, že říkám si, že jako... já jsem Fodena bral který... jako hráče, který by měl být ten třetí nejproduktivnější za Holandem a Kevinem. Jo, že protože Grillish není extra produktivní a nikdy nebude. E, mm. do, do, Doků, dobrý, jako je to výborný hráč, ale taky chybí mu nějaký, nějaký finální řešení, umistování střelby, častokrát překopné, vole prázdnou bránu a tu, tu produktivitu do ní taky musí asi dozrát třeba. A Bernardo taky jako není úplně produktivní typ hráče. Takže prostě očekává, že Foden bude ten třetí nejproduktivnější, zvlášť když hraje na svý předepsaný pozici a hraje prakticky každý zápas, tady ten půl rok a musím říct, že za mě je Foden fakt jako obrovský zklamání, takže to je taky věc, kterou bych jako, vyč, jako dal do toho výčtu, která letos úplně jako nefunguje, jo. Že, ten, že Foden by to za mě v, v, při absenci Kevina měl, měl tahat Máte a já. netahá to, hmm. netahá to prostě absolutně, jo, takže to je další věc, která podle mě je taková čára přes rozpočet, která která nám úplně nehraje do karet a jsem, jsem teda z toho jako upřímně jako velice zklamaný z Fodena, abych se přiznal Uh -huh. uh, také asi dvě otázky, že ako vidíš boj uh, o premiéry, ty už tak trošku z toho boja o ten titul vyhodil tu Aston -Villu, tak myslíš, že to bude právě mezi vami, Liverpoolom a Arsenalom? Uh, já, ne, já, nechci nějak jako hanit Astonville nebo takhle, oni hrajou fakt jako skvěle, ale tím, že prostě venku nemají úplně zase takový, číst, jako takový výkony, a nemyslím si, že zraněním taky podle mě moc jako nepomůžou, pokud by nějaký přišlo, takže úplně nevěřím, mm. že Aston Villa by věřím tomu, to asi logické jim by... i mě To je asi logické im nevěřit, Jako za mě, za, mě, za mě, by byly třeba možná, kdyby urvali tu ligu mistrů, tak na to bych jim třeba i věřil, že, tu, že třeba v té mm. top 4 by mohli být. A na ty mm. nějaký aktivní boj o tituly nevěřím, a myslím si, že to bude mezi Liverpoolem a Arsenalem a City, no asi. Jo, Arzen, hmm. Arzen a Liverpool hrajou fakt výborně, a City nehraje výborně momentálně, ale věřím, že v té druhé polovině sezóny tam zase bude Super City a, a, zkusíme to tam trošku potrápit na tom, na tom topu, no. no a píšeme si 21.12. ty Liema, vyhráte titul? Hele, já, já, já prostě věřím k Guardiolovi, takže možná, možná, možná budu delužen, ale řeknu, že věřím, že vyhráme titul. Hmm. To povedal aj Guardiola po zápase vlastně z Spurs, když povedal, že moje pocity jsou také, že ideme vyhrať opět Premier League. Přesně tak. Takže to bylo také, bych by jsem povedal na něho až nevím, já ja si jeho každou tlačovku, ale to mi přišlo až také, že, že to povedal Guardiola, víš, jako ne, jak ty vnímaš Guardiolu? Ale mě to pošlo také, že Neguardiolovský, jak to povedal. Já jsem z toho byl tak docela překvapený, jak to tam vypálil, no, ale jako třeba, no chtěl, právě. třeba, třeba, chtěl jako, třeba chtěl jenom jako, že si udělat srandu jako z těch, z těch jako redaktorů, no, ale jako taky jsem, když jsem to čet poprvé, tu, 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 ten citát, tak jsem si říkal, tf, co to mele zase, jako. tak právě. Ale, ale jako jo, já jako věřím, věřím, že to urveme. Ale zas Guardiolovi trvat je někdy ty jeho tlačové konferencie brát tak s rezervou. Jo, To jsou také ty různé mind games do médií, věci a tak. Vlastně Jurgen Klopp to jisté a, a těch manažerů má také ty ty věci, které tam půjší do těch médií, aby se určitě zbavili tlaku, alebo nějak rozvírili uh, nějaký ten, uh, povím to, mediální, mediální šum. Takže prešli jsme nějakou tu krízu, krízu Manchesteru City, je to je stále vtipné, krízu Manchesteru City a možné dôvody prečo. My se teraz presúvame na Hero Hero, kde vlastne ešte rozoberieme prestupák, rozoberieme možné príchody, odchody, hlavne teda Kelvina Philipsa, mm. finančnú fair play, Gironu, a máme tu ešte aj Ligu majstrov, no a neuveríte, opäť sa najdu aj vo futbalovom světě konšpirátori, ktorí hovoria o tom, že 8 finále Ligy majstrov pro Manchester City je vždycky až príliš jednoduché, že to něčím smrdí. No isté, to úplne že... takto téma, na to se těším. <laughs> Takže ideme na hero, ďakujeme Liemovi a užijte si, užij si sviatky. Čaute. Servus, servus.